jako co ještě Thank you.
divé, oni se úplně podívají. Vyber se. Co? To mnou. Tak já toho malýho. To jsem já. To jsem prostě já. Myslíš, že jsem to já? No. No, to jsem fakt já. No, no, to si celá. To určitě. Udělej svíčku a pak jsem to já.